ten správný čas na fasádu. Kdy? Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. A všichni plánují venkovní práce na jaro a léto. A není to špatný. Ale musím vám říct, že fasády děláme celoročně. Dle výrobců materiálu musí být teplota v rozmezí od +5 do 25 stupňů. Totiž fasáda v červenci nevždy je ten skvělý nápad. Za vysokých teplot omítka nebo lepidlo schne strašně rychle, nedá se ho kvalitně zpracovat a může dokonce i praskat. Proto na fasádě v létě pokračujeme s rozumem, hlavně na tom lešení. A jdeme ze začátku na tu zastíněnou část opačnou slunci. A používáme také ochrannou stínící sítě. Koncem roku měli jsme zabáleno 3 fasády. 2 bytové domy a 1 dost velká mateřská školka. A to balení slouží hlavně